V tomto okamžiku byl třetí bod dnešního programu Cena autodopravy František Vlk 1600metrový dostih tříletých debitantů odstartován. Na startu nepatrně ztratil Marcos, naopak aktivní jsou po startu Conan, společně s ním je tam vpředu také Chris Rock, dopředu se posunula i Siggy. To čelo dostihu je hodně rychlé, za ní potom následuje Zněžku Šemík, za Šemíkem je tam potom Artorius, v předních koních je také favorit Palazzo Corsini. 1200 metrů do cíle, prvních 400 metrů mají tedy koně za sebou a v čele dostihu je na bariéře Conan, na druhé pozici vedle něj Siggy, třetí pak následuje Chris Rock, na čtvrté pozici je tam Famous Veily, společně s ní také Orsio a Palazzo Corsini, dále Šemík se tam posunul, za ním Artorius, Teje, Orsio teď tedy ve středu pole a na konci v této fázi Dalton, před kterého se posunul jak Marcos, tak Ecology Lolek. Koni jsou 800 metrů před cílem, budou nabíhat na konec Lahovického oblouku a budou točit do cílové roviny. V čele dostihu stále ještě na bariéře Conan, ale teď už se tam vnějšími stopami posouvají Famous Veily a Palazzo Corsini. Za nimi na třetí pozici pak stále Conan, je tam také Chris Rock, čtvrtý Šemík na páté pozici. Posledních 450 metrů do cíle, v čele dostihu je to středem dráhy Palazzo Corsini, za ním na druhé pozici na bariéře Conan, ale stále je tam Šemíkův progres, který se dostává na druhou průběžnou příčku, posledních 300 metrů do cíle, Palazzo Corsini se Štěpenem Mazurem zatím jako favorit v čele, na druhé pozici Šemík Zněžku, ale přichází mohutnou koncovkou Marcos a Orsio, posledních 100 metrů do cíle, Palazzo Corsini jasně první a boj o druhé místo nakonec mezi Orsiem a Marcosem. Palazzo Corsini první, velmi těsně nejspíš Orsio druhý, Marcos třetí, ale tam to bude na cíl foto, čtvrtý zřejmě Šemík a pátá Siggy. To by měl být doběh dnešního třetího dostihu Ceny autodopravy František Vlk. Budeme muset čekat na cíl foto ohledně několika umístění na dotovaných příčkách, ale o jménu vítěze by nemělo být pochyb, zcela suverénně splnil roli favorita kůň číslo 7 Palazzo Corsini s jockeyem Štěpanem Mazurem. Wolf, šestiletý hnědý valak stáje Luka Racing Syndicate, druhý svěřenec Václava Luky v tomto dostihu, sedle žák David Liška, hmotnost 53 kg, 12 má Fiomi, pětiletá byla.